Takže já využiju jeho služby a roztáhneš mi na ten velký. Wow. To byl přepalsonek víno. Já defekt. Unr, Kubex, draj zechtíš. Žel do stromu. Ondry strefil málem strom. Právě nastal čas jezdit. Vítejte u našeho nového videa. Vyrazili jsme do bikeparku Kopřivná, kde tenhle ten víkend bude Kuba Wenzel otvírat svoji novou jumpovací lineu. Dirtzilla, pokud se nemýlím. Dirtzilla, je to tak? My jsme tady pár dní dopředu a jelikož nás Kuba taky pozval, tak si tady natočíme nějaký videjko, zkusíme tu lineu najezdit, podíváme se co a jak. Přesně, já se moc těším. Já se taky těším, my jsme tady byli párkrát teďka a vždycky jsme na tu lineu koukali zpozdáli, protože ona byla do teďka vlastně zavřená. A budí respekt a jsem zvědavý, jak vlastně půjde to všechno naskákat a jaký budou pocity z toho nalítávání. Kluci na tom makali, myslím, 3 měsíce, nebo tak nějak říkali. A uvidíme, no, možná tady potkáme i pár jezdců, tak jdem na to. Pecka. Takže my jsme se teleportovali tadyhle do půlky kopce. Tadyhle jsme potkali naše kamarády Aminku a Honzíka. Čaute. A mi hodila před chvilkou pořádného držkopáda, jel jsem přímo za ní, tak jsem rád, že se z toho sebrala. A my se teďka můžeme tadyhle podívat na Kubovu lineu, která je teďka v tuhle tu chvíli ještě zavřená. A děcka, vy pojedete taky, budete skákat? Backflipy a tak? Jo, úplně. Teďka je zhruba hodinu předtím, než se tady začne jezdit, takže je to ještě zavřený, protože to bylo docela mokrý. A my si to půjdeme projít. Přesně, navrhuju, že bychom si to prošli. Takže tady máme start. První odpalovák. Ten odpalovák má nižší dopad než odraz, takže step downek. Nepřej si to přepálit, draku. No a další skok už je víc jako step upoidní. Je to tady parádně jako shapely, všechno krásně. Hele, koho jsme potkali? Hubleska Trail Crew, nazdar borcí. Nazdar. Všichni už se tady na to chvějou, až odbije 16:15, aby jsme mohli začít naježďovat. Přesně. Takže další skok je tady tenhle ten zase step downovej takový transférek. Uh-huh. A ten potom míří do takového asi si myslím největšího skoku, který tady je, mám pocit. Jo, je tady teďka ze začátku dost takových jako step downů a kluci říkali, že se tady prej moc nebrzdí, takže to je takový zajímavý. To je zajímavý, ale... no. Tady je ten největší, údajně prej 11 metrů. Uh-huh. Budí respekt, to jako jo. Borci říkali, že je 11 metrů prej. A Ondřej má nějakou apku, která prej měří... Já mám na iPhoneu měření, takže já to chci ověřit. 9 metrů, nebo 8,99, takže fejkaři prostě, fejkaři. A jak jako to pozná hranu a plošinku nevím, a tak? Možná to pásmo asi bude přesnější. Asi jo, asi ne, jo. Jako skok... Ne, říkejme, že to má 15 metrů. Hele, 15 metrů. 16. Ale každopádně je to krásně udělaný, je to veliký a těším se na mou na moje mezi kozy tam. To bude. Tyjo, tak jako mě, to na 11 metrech nechceš. To podle mě bude úplně jako. Takže jsme tady o kus dál níž a je tady stepápek pěkný. Pak je klopka, takový nějaký naskakováček malý a tadyhle další takový transferový stepap. Doprava, pak doleva. Další a už se to pak jakoby motá. Pak je taková ta technická fičura. Na to bych se šel mrknout. Jdem se k ní podívat, to je pěkná. Tam je taky boxík, ten tamhle, je super. Tamhle boxík. Ten bude jako dobrý, ten bude jibovací podle mě. Nějaký máňo třeba přes to půjde, nebo no, bong. Bong předním, zadním, to bong, bude bong. Pecka. Na to a, se těším. A za ním vlastně už to pak směřuje levá a na poslední překážku, což je tamhle ten boner. Jo, jo. Takový moc pěkný designově. Přesně. A tam to vlastně končí ta lajna. Jo. Takže já si myslím, že my teďka máme zhruba necelou hoďku na to, aby jsme počkali, až semka přijde nějaká ekipa a začalo se jezdit. Údajně by to mělo začít, furt se čeká, je to furt mokrý, ono to asi bude trošku pomalý jako. Takže proto se to vlastně posunulo až do večerních hodin. Uvidíme, snad to půjde projet dneska. Těším se. Takže trať jsme si prošli a teďka už se nahoře tadyhle na startu Dirtzilly sešla partička. Máme tady hlavního šéfa všech šéfů, Kuba Wenzel, nazdar draků. Čest práci a rukám klid. Tak jak to vidíš, myslíš, že to bude už teďka jetelný, nebo to nebude jetelný? Nebo... Teďka jsme dali první kolečko a jede to dobře, je to malinko pomalejší, protože teďka poslední dny tady fakt jako hodně pršelo, ale na to, jako kolik tady spadlo vody, tak si myslím, že je to docela v dobrý kondici a bravo, že není problém, aby jsme to pojezdili. Říkali jsme, my jsme si to procházeli před chvíli a teda musíme smeknout klobouk, je to
jako grandiozní, vypadá to nádherně, krásně. Nechali jsme na tom tady docela dost času, samozřejmě s celou partou. Jo, no jasně. Bylo nás tady spousta, takže... Super, podívejte se na YouTube kanál Jakub Wenzel, kde vlastně ve 4 nebo 5 dílech to jako dokumentoval. Jo, je to tam všechno, takže je to vidět, můžete na to kouknout, jestli jste to ještě neviděli. Jo, Ondřej, jaký bude teďka postup pro nás? Pro mě to bude kamikaze strašný. Já bych to chtěl jako najezdit tak postupně, jako. Jo, kdybychom si třeba zkusili první 2 skoky, pak by nás, kdyby Kuba mohl, tak by nás roztáhl třeba na ten velký. Na ten velký, jasný. Jo, protože z toho jako mám strach. Super, tak to bylo dobrý. A pak uvidíme, co se bude dít. Aby jsme to tak jako trošku procítili, vždycky dali nějaký jako info o tom, jak se cítíme po každém skoku. Fakt to funguje tak, jako, že víceméně se tady spustíš bez šlapání a jedeš prostě až dolů. Jsou tam nějaký 2-3 místa, kde malinko potřebuješ přibrzdit, ale víceméně jako... Minimálně ty první 4 skoky se dá jezdit prostě bez brzdění, bez šlapání, takže... Vlastně. Dobrý, tak jdem mrknout na ty první 2 skoky, jedeš nebo jedu? Pojď si. Takže dáme v první pokus. Hop. Tak uvidíme. Pasáž. Trfovačka trošku. Yes. Taky trfovačka, ale dobrá. Hopla. Yep. Trošku si to takhle jako rozfikláme. Rozfázujeme, jasný. Ať si to jako víc užijem, ten proces toho nalítávání, to je vždycky velice zábavný, takže... Jedeš, drahu! Takže Ondřej na startu a pojď se prokousat. Možná, trošku mě to podhráblo. Přepal. To byl přepal sonek víno. Takže Ondřej dal na první skoku přepal, teďka šel nahoru a dá první 2 a zkusí potom ještě vyslat tadyhle takový transfer a shark fin a zastaví se před dlouhým skokem, který je tamhle dole a už jede. Jo, tohle je ten transfer, to je novinka, shark fin. A ten velkej to bude chtít nějakýho tahouna. Jako i když je to lehce mokrý, tak mně přijde, že to furt trošku jako zrychluje, takže jo. Spíš jako brzdička a... Jo. Ono je to přece jenom ten začátek je dost kopce. Tak jdem ho asi vyslat, já nevím, jestli Kuba Wenzel... Jestli tady někde zrovna bude, když mi budeme potřebovat. No já jsem chtěl, aby nás roztáhl. No. Takže král spotu Kuba Wenzel je zrovna na startu, takže já využiju jeho služby a roztáhneš mě na ten velký. Tak doufám, že pojedeme až dolů, ale. No hele, já se tam zastavím, protože tam Ondřej zombie se pak rozbrečel. Proč on tam někde stojí u něho. Tak jdem na to. Pojď si, takže Kuba Wenzel přede mnou, přátelé. Člověk nejpovolanější z nejpovolanějších. Štílko. A velký, a je tam. Jej, díky bro. Tady posílačka trošku. S Damexem, pojď. A velký, a je tam. Jej, díky bro. Mega. Kuba si tam jako pěkně šáloval a trikoval. Dragoun jeden. No začal jsem jako tyka razit novou taktiku. V podstatě brzdím na každém skoku. A trefuje krásně do dopadu. A i tady jsi přibrzdil na ten velikán. Tady jsem si nebrzdil, ale tady jsem tak jako skopíroval ten shark fin. Jo. Hele, Kamil. Kamil. Jaman. Yes. Víš, že? Ježiši, Honza Holík. Jako Honza Holík nasadil kozliáše. To vypadalo jako brutální předák. Je to super. Dávej. Zacinkala hranička. Krátkej. Ale nezařízl jsem tam Kubovi hranu, jak jsem mu slíbil do toho dopadu. Takže teďka jako asi čistotka by měla proběhnout. Tak pojď si. Ondřejsova druhá jazda na velkým jumpíku. Už tam vidím, jak to tam kroutí. Nechal tam tu hranku zase. Lepší, ale stejně tam byla lehká hranka. Byla tam lehká, no. Dobrý, jedeš si, nebo posunem dál? Přemýšlím, že bychom se posunuli dál, protože už začíná být jako takový podvečer. Okay. Myslím si, že za chvilku nám vypnou lanovku, takže my tak jako akorát dojdeme dolů a budeme muset šlapat nahoru po svých. To je 100%. Ale mrkl bych se na ty další tamhle skočky. Good. Dále. Jdeme zde na další pasáž. Pojď. Tady step up. Yes.
Takže jste pápek dobrý. Naskakovák. Transfer doprava. Sotva. Yes. Tady jsem měl málo rychlosti. Ty na ten transfer doprava. Jo. Jste pápek. Dá hranu, nedá hranu. No, dobře to. Dobře to podťahal. Super to je. Ještě by to chtělo doladit z těch křečí trochu styl. A to na to budou potřeba druhý průjezdy, no. Bedínku a ten poslední boner už můžeme sfouknout klidně v celé jízdě. Hustě, tak dáme si celou teďka? Yes. Oho. Takže dirtzilu máme naježděnou z 90%. Teďka jsme stihli poslední lanovku. Je za minutu pět za minutu a pět. Za minutu končí lanovka, takže my jsme museli zdrhat dolů, nechat yes. Tady batohy s kamerama a dáváme poslední lano, aby jsme si mohli dát tu dirtzilu teďka celou v kuse. Já jsem se tam díval na tu bedínku a nevím vůbec rychlost, snad se do ní nezapíchnu. Takže tamhle ten boner musí padnout. Jo, dneska to jako trvá, začali jsme až ve 4, takže tady během prostě té hodiny a něco jsme se dopracovali až do stavu, kdy už je večer, umíráme hlady, žízní, únavou, ale tak to vždycky bejvá. Jdem to dočutnout. Dávejte dětci. Jo, dá jo, tak já nikam nejedu. Co? Já mám defekt. Tak jedeme. Dávej. Tak dáme si hýzdu full, double, full. Schválně. Tak se daří. A i tobě. Já jsem si teďka pluskl jeden defektík. Dobrý, zatím to funguje. Teď budu krátkej. Yes. Oh. Taky. Tak jo. Auchu. Sorry. Já jsem myslel, že skončil. Sorry. Já jsem ty vole. Byl jsem pomalej a dal jsem si tady ten do předku. Tak pojďme si já teďka ještě jednu jízdu, vyběhneme to nahoru. A v té další jízdě si to dáme i tady s tím boxem a yes, s tím boxem. Snad už. Dragon, máme tady matchball. matchball na dvojčí lajny, vole. Tadyhle ekipa je tady dosti kvalitní a spousta my si jdem dát teďka další jízdičku. Tak pojď si. Hlavně na klid, bro. Tak uvidíme, jestli se dostaneme až do cílové pásky. Teď jsem přepálil třeba o jako 4 metry bez srandy. Tady jdu trošku na brzdičku. My to necháme pumpnout. Uhou. Krásný skok, Ondry se drží. Tak pojď, draku. Teď je tady technická pasáž. Step up, v pohodě. Teď se musí trošku dupnout. Tak je to mokrý, tak to úplně zase tak rychle nejde. Jo. Teď se uvidí, kde je Lišák a kde je Pedro. Jo, ty jsi málem trefil stromouchu. Ty seš démon. Wow, normálně slepota. Hej. Jo, ty kráso, ty jsi jel do stromu. Ondřej trefil málem strom. Hej. Jo, ty jsi málem trefil stromouchu. Další runda, tentokrát s Kubou. Dáme vláček ve třech. Tak jo, tak jedem. Prva dáme s Kuba a pak já, OK. Pojďte, borci. Dávej, draku. Skoro. Skoro. Boner,
Kubex, draj zechcíš! Kubex! Draj zechcíš! A já přepalé hovado! Tak to má být! Zde, krásně! Žule! Dal jsem jenom dvě hrany, pohoda! Tak dávej, Dragon. Jedeme si. Pojď si. Takže další jízdička na téhle superlajně. Doufám, že se mi tady zase nestane přepal. Trošku pokroutíme. Dejím do brzdy lehce. V 11 metrách. Jo, haha, boží. Jako musím říct, že tahle lajna fakt nemá chybu. Ten pápek je bonží, teďka mě málem ty krásice, ale normálně pustil řídítko, milé. Jeden korner. Ten je docela těžký, ale kam jí všel pěkně. A jedeme si do finální pasáže. Bong zadním kolem, výborně. A závěrečný boner. Haha! Jo! Je to boží! Oh. Já mám. Dnešní ježdění tady v bikeparku Kopřivná máme za sebou. Ta drdzila, ta nová lajna jumpovací, kterou postavil Kuba Wenzel s partou, je bombastická. Myslím si, že jsme si na ní užili mega srandy a bylo to fakt super. Za mě taky bomba. Chvíli jsem se tam potrápil s tím naježděním, dal jsem si tam pár hran, ale mám radost, že poslední jízda proběhla na čistotku. Bylo tady spoustu superových lidí, takže i mega podívaná a na výbornou. Bylo to perfektní. My jsme si sem kazali jenom na otočku vlastně ve čtvrtek, to hlavní dění se bude vlastně probíhat pátek, sobota. Borci si tady užijou super session, my máme víkendovou akcičku, takže musíme vyrazit, ale rozhodně si myslím, že se tady na Dirtzilu brzy zase podíváme, protože je to opravdu mega povedený projekt a dáváme palec nahoru Kubovi, celé partě a tomhle bikeparku, super počin. Takže děkujeme Kubovi moc za pozvání a pokud se vám líbí to, co děláme, tak nám dejte like, koment a odběr a těšte se na další videa, protože my jedeme do! Versus coming daily under pressure, working on the